pramín červený je bílý, tedy přesněji řečeno odrůda bílého vína. Tento chyták se dokonce kdysi objevil i v jedné nejmenované vědomostní soutěži. Proč tedy vlastně červený? Je to díky zabarvení hroznů. Původ této odrůdy je nejasný a ztrácí se v minulosti. Je rozšířen téměř po celé Evropě, nikde však není odrůdou dominantní. Významnou odrůdou je v regionu Alsasko. V České republice se pěstuje ve všech vinařských podoblastech. Nejrozšířenější je na Velkopavlovicku, Mikulovsku, Bzenecku, ale také na Čáslavsku nebo Mostecku. Tramín červený dává krásná, vonavá a aromatická vína, jejíž intenzita vynikne především v suchých verzích. Na druhou stranu, lehký zbytkový cukr této odrůdě sluší. Také se často používá pro výrobu slámových nebo i ledových vín. Je to odrůda, která díky svému charakteru je velmi atraktivní především pro ženy. Barva vína obvykle bývá vyšší, intenzivnější, zlatavě žlutá s výraznými odlesky. Pro tramín je příznačná bohatá vůně a kořenitost. Ve vůni i chuti tramínu najdeme tóny připomínající čajovou růži, exotické nebo tropické ovoce, meruňky, medové stopy, sladké koření, zkrátka bohatou a širokou škálu aromatických tónů. Suší vína tramínu se skvěle hodí k uzeným rybám, ke grilovaným rybám s bylinkami nebo k pečenému masu. Sladší tramíny se velmi dobře hodí k ovocným salátům, k desertům nebo také k sýrům s ušlechtilou modrou písní. Díky svému charakteru také velmi dobře doplní paštičky z husích jater nebo různé terinky. Vynikající jsou také k indické nebo asijské kuchyni, jako jsou například různá curry nebo sushi. Tak na zdraví a dobrou chuť, tentokrát se sklenkou českého nebo moravského vína odrůdy Tramín červený.